Dámy a pánové, opat drama pokračuje. Dneska se podíváme na to, jak Mike už za mě překročil trošičku hranici toho, co si může dovolit. Další věc je, já vím, že jsem video pořád odkládal, teď se to video ohledně opata stalo docela nerelevantním, takže vám to zhrnu tady v několika málo vteřinách na začátku a potom se podíváme teda na tenhle, na tohle video. Každopádně opat byl nařčený z toho, že měl, dejme tomu, styk se 14-letou, 13-letou slečnou, které ještě některé slečny do toho styku nutil, což je za mě za hranicí, ale určitě to najdete na nejrůznějších dalších kanálech. Já jsem to pořád odkládal, teď už se to stalo opravdu nerelevantním. Vy, co tuhle kauzu sledujete, samozřejmě určitě víte, o co jde. Vy, co tohle nesledujete, určitě to najdete na jiných kanálech. Je toho spousta, plný internet. Proběhlo už kleško, které proběhlo v neděli. Takže už jako z kleše určitě nebyl vyloučený na základě toho. A když si to vezmeme kolem a kolem, tak to, co se uvidíme tady v tomhle videu, je za mě za hranicí. Každopádně opat tomu dával i nějaké vyjádření, já jsem se na té první vlně toho opata jako úplně nesvezl, jo, co si budeme, ale koukneme se tady na video od Mike Pána, jo. Tak tady vidíte vlastně tady A kdo tam je? Čekají na začátku, absolutně začátku. Ne, tak konečně někdo doma, ne? Ne, on ukazuje svoje video, jak natáčeli. No a teďka, když skončila vlastně poslední písnička v intru, tak co já udělám, je to. To je hrozné tady ty telefony, tady ty dvojité. No nějak se. A v tenhle moment, prý teda ČES vyhodil elektřinu opatovi, ale můžeme se domnívat, jak tomu opravdu bylo. Myslím si, že vyhodit někomu pojistky na základě toho, že mu chceš udělat rozhovor s ním, tak to je. Co mu to poslala? To schodili. ČES tu měl dneska akci, no určitě, rozhodně. Jo. Proto oni říkají v tom videu, proto my jsme mu to dneska, my jsme mu to zhodili. Opat? Už minimálně tím, že překročili tady tenhle práh, tak je to za mě za hranici, je to porušování domovní svobody, ale... No, co čekáš do člověka, co si nechal na 3D tiskárně vyrobit falešný odznak šerifa, nebo detektiva, nebo co on to dělá? A dělá tohle na internetu a ještě z jeho minulostí s tím, co dělal, že jo? Tohle není ani investigativní práce, tohle je prostě vyloženě obtěžování lidí. Ale... A kdyby to teda vyhodil ČES, tak by vyhodil asi celý barák, nevyhodil by jenom opatu v byt, že jo. Man, je to jak hon na čarodějnice normálně, tady toto, fakt, nechápeš. Frérovi už asi 5 minut nefunguje stream, vole. A neví co s tím, my jsme oba pro nič. Nechápeš, tohle prostě nedokážeš pochopit, co se zrodí v mozku Mike Pána. Opravdu nedokážu pochopit tady tyhle lidi, že vůbec něco takového dokážou vymyslet, že prostě někomu zhodí. Není nic jednoduššího, když už teda vlezli do toho baráku, toto, tak přijít prostě, zazvonit, hele, chceš s náma udělat ten rozhovor, nechceš s náma udělat ten rozhovor, bum bum bum, nebo mu napsat, ne. Oni prostě tady toto... Hlavně, že to musí šeptat, že jo? Hlavně, když to teda zhodil ČES, tak to musí šeptat, to je prostě. No, já to tam potom nějak prostříhám, ať tam není prostě celé tady tohle, jenom o tom videu, takže teď se tady nezdržujeme, jo, teďka. Já už jsem samozřejmě to viděl, video viděl dopředu a přijde mi to jako otřesné mi to přijde. No, tam prostě všichni s kamerama, o. Opat, jdeme natočit tajná akce, jo, FBI open up. O můj. Tohle mi to přijde úplně. A teď si dívejte, tady prostě slečna nahazuje pojistky. Předpokládám, že to je opat, sestra opata. No. Lidé. Nebo jeho máma, no. Máte doma Dana?
A na Hero Hero je necenzurovaná verze. Opat si podal stížnost u původního videa, Free Hero Hero vstupy jsou v připnuté komentáři. Jo, jakože podal si stížnost u původního videa, samozřejmě vy to asi nevidíte, protože tam mám kameru, jo, ale když si to, tak si to můžete přečíst. Ty opravdu sdílíš identitu za paywallem jiných lidí, kteří s tím nemají nic jako společného, nebo více méně. Ne, my jsme přišli jako úplně v pohodě, jo? Čau, Dane. Nazdar. Ale my jsme přišli úplně v pohodě. Vy jste mi vypli pojistky, no. Vy jste mi vypli pojistky? Ne. Tak to já jsem přesná nahodil. Já někoho totiž, když se odnášla odpadky. Vycházel nějaký. My jsme se s tebou přišli pokusit úplně normálně domluvit, jestli chceš jít prostě ven, vole, na lavičku a něco nám říct, vole. My jsme schopni to okamžitě ukončit, pokud nám řekneš, vole, že... Co jste schopni okamžitě ukončit? To je ten největší problém, jako co? Jakože to celé drama bylo vymyšlené, abyste stali opata z bytu? Že ty svědectví těch holek jsou jako vymyšlené? Nebo co tady chceš okamžitě ukončit? To je prostě píč. Nebo tady ten harassment, který tady vlastně děláš v tom videu, že tomu člověku vypínáš pojistky, což reálně, stát se to mi, okamžitě volám policajty, nazdar, hele, prostě je tady parta borců, co mi pořád vypínají pojistky, straší tady v bytě, porušují domovní svobodu, přijďte, bum, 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 počkám, přijdou policajti, seberou je, nazdar, bazar. Hele, kdyby postupovali nějakou normální cestou, neřeknu půl slova, ale tady tohle mi přijde úplně jako pem mimo. Úplně v klidu, my nechceme rozjíždět žádnou válku, my jsme udělali bukise, protože to bylo jak to bylo, my jsme udělali, vole. Jo takhle, takže to se týká toho, jo, dobře. No, my potřebujeme zapnout, tak si nevím. Jo, to, a víte, kde to je? No, tady nejspíš dole, ale ono to splypadlo. Jo, úplně v klidu, klidně řekni, až dostreamuješ, vole, jestli chceš tomu něco říct. A říkáme, jako nemáme důvod tohle dělat nikomu. Legenda praví, že... Nikomu absolutně zlo, jo. Už jenom to, že prakticky líknou to, kde on bydlí. Další věcí je, vypínají mu pojistky, štrachají tam v baráku, udělají takovouhle botu. Hele, ten Mike, on se nezměnil, za ty roky se nezměnil, on je pořád stejná podlá krysa. Vy jste možná zkoušeli skazovat na hodovat. Ty víš, co natáčíš tam byt? Ještě jako on tam mají vleze do toho bytu, to je úplně... Takže to pozřeš. Tak to nahoď. No, dívej se. Jde nahoře, no. Se do cizího bytu jenom tak vlezeš. Tak se podívám ještě venku. Pane Vizička, já se samozřejmě pokecám, ale který tu teda bez kamery. Úplně není problém. A chceš si dostreamovat nebo něco? Ne, tak to už tady, to už jde. Nemám jak dojde. Mně tohle přijde absolutně za hranicí. Pan Hvězdička i Mike je pán jsou podle mě na morálním dně. Já se nechci zastávat opata, Pokud je to pravda, to, co se na něm všechno líklo, tak je to jako špína jako neskutečného rázu. Ale ty kráso, dělat tady tohle, to je ta samá špína. Jako. A jestli si to celé vymysleli, ty svědectví těch ženských a tady toto, jenom aby vydrbali nějakou špínu, protože my jsme schopni to všechno ukončit, my jsme řešili bukise a tady toto. Ale je to domluvení, bez kamery, pokec, vole, klidnej. No tak jo, a můžeš tam být taky? Tak. Protože my jsme viděli ten... Můžeš tam být taky, nebo je to domluvení? Jo. To je za tím, že někdo věděl pojistka, jak potřeba dovysát a... Oni potřebují, nejde to nahodit, vole. Já můžu jakoby do 10, dokud není klid, víš? Dobře, tak. Můžu tam být taky v tím vaší domluvě? Jo. Jasný. Či ten Mike byl jako vevnitř, tak jako vešel do bytu, nebo co? Ne, a bez kamery, jo? Nebo to bylo opat? Ne, Mike je tady, jo. Jak se no, tak a uděláme to venku. Bez kamery. Samozřejmě mikrofon tam asi nebyl určený. Jo, tady už jsou potom následně v autě a už je to takové, že... Když tak pokud se natočíte, tak dáte jako domluvu, že až po kleši, až to bude... Že to mělo být až po kleši. A opat tam řekne jednu zásadní věc a to je, že ho nic nenatáčejí. Takže pořízení záznamu bez vědomí, umístění na internetu, porušování domovní svobody, vyhazování pojistek, neoprávněný vstup do bytu, ty kráso, hej, já fakt žasnu nad tady tímhle, já nechci obhajovat tady toho opata, ale tohle mi přijde jako špína, špínácká, kdo tohle udělá, že jo. Ale my jako v tom... My jsme přijeli jenom jako lidi řešit, jestli má cenu, aby my jsme se v tom šourali, anebo jestli fakt... A tohle mi přijde jako nejhorší ta... Tak ty na jednu stranu vytahuješ nějaké takové věci, jako je, že tam opat měl nedobrovolný styk se slečnama a manipuloval je a tak dále, potom nezletilé, že měl styk s nezletilými a potom my jsme se tady nepřišli toto, jenom jestli v tom se má cenu šťourat.
Ale je to chytrá manipulace, jak se dostat na stranu toho člověka, aby s něho vytáhl rozhovor, ale když bys to myslel jako v doslovném kontextu, tak je to taky špína. Když něco nechceš dotáhnout do konce, tak to nevytahuj. Fakt má něco a takovou jistotu, že nám řekne, ale k***a, vysa** se na to, ty holky jsou vole, něco se děje špatně, jo. Příběh od začátku je tak. Jira mě nemá rád kvůli nějaký jako věci z minulosti, vole, kde jsem mu neodpustil něco, co jako prokazatelně jako chlap. Co tam pleteš Jiru? Přišel si na jako rozhovor s opatem. Ježíš Maria, ten Mike, to je děs. Já nevidím do toho, že ho zase. Jo, takže jakoby já nemám možnost mluvit s Klešem, protože volí rád do toho vždycky hodí vidle. Protože v momentě, kdy on se se mnou sejde, tak já řeknu ano. Jediný, co se stalo vole v minulosti, je to, že já jsem mu napsal, jestli nějaká holka poliká. On to vyscreenshotoval, dal si to na Instagram, a já jsem mu napsal, hele, jakoby tohle je soukromá věc. To se nezdílí. On se mi pak omlouval, já jsem mu řekl, dobrý, chápu, ale já tu... Počkej, ty píšeš Jirovi, jestli nějaká holka poliká a pak to vydáváš za soukromou věc? Hej, normálně, kdyby tady byla prostě nějaký metr demence, tak ten jako teďka absolutně teďka dovršil toho konce a už můžeme jet jenom overtime. Ty kráso. No. Tady prostě o nějakých holkách si tady píšeš takovéhle věci. Tu omluvu nepřijímám, nechci se s tebou kamarádit. To je jako celý. Tím to začíná končí, nic víc v tom není. A z tohohle důvodu oni s námi jako nekámoši. My jsme jim už v únoru tohohle roku, což je půl roku zpátky, tím konkrétně tady pan Hvězdička, kdyby si tomu nechtěl věřit, on ti to může ukázat v mobilu, poskytl rozsudky toho, jak se jmenuje, žraloka Patrika Hiblera, kdy... Co tam dělá zase žralok? Oni přijedou na rozhovor s opatem a řeší žraloka, Clash, bez tak tam bude i Bukis a tak. Já jsem to neviděl úplně celé to video, jo, já jsem ho viděl jenom ten začátek toto a pak jsem si říkal, že zbytek si nechám na reakci, ale... Je něco za nás líbí, jo, to jsem jo, ale byly tam věty typu, jakože, takhle, jak on to prezentuje? On to prezentuje tak, že vymáhal... Koho to zajímá? Ty tady přijdeš natočit rozhovor s opatem a řešíš tady žraloka. Já nevím, to je to samé, jak jít do masny si koupit jabka. Pohledávky po f***cích. Vlastně. Jaká je pravda, nebo co vyplývá jako z rozsudku, takže tomu věřím, je to, že on přišel k cizí ženský, kterou neznal do bytu, vybral jí byt, udělal to třikrát, třem... Point, uniká mi, kde je, odběhl, už není, a nevím, netuším, asi v třetím patře ve vyhozeném bytě v pojistkách. Cizím úplně ženským, v jednom případě to byly jenom peníze, ve druhém případě to byly peníze BCA, půlka krabice BCAček a nějaký hry na PlayStationa, a ve třetím případě nevím, asi taky nějaký... Vemte si toho žraloka, jak tam přijde vymáhat nějakou pohledávku. Vymáhat, jo, vymáhat. To se můžeme bavit o tom, co to bylo tam je vymáhání. A sebere ti hry na PlayStationa. Ty krása, jako nejsou levné, že jo. Jestli to bylo na PS5, tak tam jako 1200-1500 to jen to lítá, že jo. Hlavně třeba za ty AAA tituly už se to třeba i k té dvojcech jako dokáže vyšplhat. Prachy. Příběh jako začíná v únoru tohohle roku, kdy tohle jsme jim poskytli, v těch rozsudcích byly pro tebe jako pro chlapa, by to mělo být asi ostrašující věc, jakože tam byly věci typu jako, hele, jestli to oznámíte policii nebo kamarádům, tak se vrátím a z***ši mrtvuli. To jako chlap, kterýmu tehdy bylo třeba 25, holce, který... Zase, opravdu nechápu, co to dělá v rozhovoru s opatem. Ty 18 let neříká, jo. To je, taky by se ti nelíbilo, kdybych tu stejnou větu teď řekl. Jo, jasně. Takže tohle oni věděli od února, nedělali s tím nic. Hvězdička měl dobrý point, tohle můžem katnout. No. To víš sám, já chápu, že to je tvůj bývalý kamarád, ale když jsme to vydali, tak Agraeolus a všichni řekli, ty vole, to se tady o něm šíří dávno, vole, ale nikdo s tím nevyšel ven. Já jsem to taky udělal, tak to no. Byly jakoby screenshoty už třeba dva roky dozadu. To jo, ale to byly screenshoty. Dobře, on už byl za to odsouzený, ještě se na to dodatečně za to omluvil a tak dále a tak dále. Teďka tady řešíme aktivní kauzu okolo opata. Pustíš si video rozhovor o opata a řešíš tam všechno jiného než jenom opata. Co se týkalo toho opata, tak se tam týkalo doposud za těch 15 minut, které tady je, kdy tam zkompletovali něco, co on řekl na streamu jako vyjádření, což bylo asi 10 vteřin celkového videa. A potom, jak jedou k němu domů a následně vyhazování pojistek. No, a jejich běhání po baráku. Za 15 minut z tohohle rozhovoru, z 25-minutového videa, jo, kdy to avizují jako rozhovor s opatem, tak je rozhovor nula. Za 15 minut z 25-minutového videa. Cítím se odrbán jako divák. Obžaloby, nikdo nemá celý ten spis jako my. No, ale, jo, tak... ale když vole viděl Clash vole obžalobu, tak je logický vole se teda dotazovat, jestli ta obžaloba dopadla tím rozsudkem ve stejném znění nebo v jiném. Kdyby chtěli se ho na to zeptat, vole, tak asi věděli, na co se ho mají ptát. No, Luz, takže tak. Nehledě na to, že no vy, já nevím. Uprostřed chodníku, já nevím. To on umí, jak... Stále nic. Pardon, 26 minutové. 25:59. Jaký jste kámoši nebo nejste, ale dobře, tak on jim to jako říkal předem, před obouma podpisama smlouvy jim to říkal. Taky viděl, no. To znamená, pro novýho kauzu. Tak já si myslím, že jim to stačilo říct jednou, že zase takový tupci v tom klešku nejsou.
To, co tam chodí fajtit, to o tom se můžeme bavit, jako jak je to na té inteligenční hladině vysoko. Ale co se týče toho vedení, tak předpokládám, že to mají dobře spočítané, že tam nemají hloupé lidi. Zá pro nás ještě neskončila, my tam máme ještě jako hnusnější věci. Nevím, jestli je víš nebo nevíš, ale. Já jsem se s nimi přestal bavit v roce 2020. Jo, no tak ještě na ně jako něco vyjde, co jako není úplně dobrý. Nás nesere Clash jako takový. Nás serou lidi, kteří tam jsou. My jsme tě vůbec řešit nechtěli. My máme kompro na další. No, my jsme tě vůbec řešit nechtěli a proto tě řešíme. Uno karta normálně klasického youtubera. Prostě já jsem se nechtěl vyjadřovat, ale toto. To je jak moje, já nechci nic říkat a stejně potom mluvit. Dva lidi, kteří tam teď aktuálně jsou, kteří měli vycházet ven, ale v momentě, kdy jsme se začali opírat do těch dětí a do těch věcí, tak logicky přišly ty hlasové zprávy. No, jasně, co mě to udivuje, je to, že ty vlastně jakoby neříkáš, že se to nestalo, ale že nevíš, kdo to je z těch holek. To je divné, to je divné. Jo? Ale já se fakt opatrně nechci zastávat. Já ho ani moc nemusím, jo? Pro mě je to overrated streamer, který ve své podstatě jako jsou tady lepší na té scéně. A samozřejmě pro ty lolkaře to může být nějaká taková tam meta, něco jako je pro nás dotaře jiný, jo. Ale to by byl prostě jenom střet zájmu toho, že bych tady jako pranířoval někoho, že něco umí hrát, jo. Je spousta profíků na různé hry a stejně jako tady prostě Peťan speedrunuje mafii, tak prostě opadu mi lolko a chápu, že lolko je více v metě, tak tam ty lidi jsou, protože koukají na dobrého hráče toho lolka, jo? Do toho prostě kolem toho on dělá nějakou tu show. Já neříkám, že je špatný streamer, já bych řekl, že je jako overrated streamer, ale to je jako zase můj pohled na věc. Určitě se nestalo to, co se mi tam obvinuje a vím, nebo já jako jsem si 90% jistý, která holka to je. Když vlastně je tak moc overrated, když to když to vlastně táhne, není. Ale samozřejmě to jako nebudu říkat, že ho na streamu, že to jasně, jako to chápu. Ještě by to byla nějaká jiná holka. Jasně, to počkej, ale když ona říká modus operandi, přijel za mnou hodinu od Ústí, tak si... Ježišmarja, o modus operandi, a jak to slyším z Majkových úst, z člověka, co dodělal sotva základku. Přivez mě ke mně domů, tak to se jako stávalo s víc holkama, nebo to... No jasně, jako z toho by si mohl pochopit, kdo to je, ne? No jako, to byla jako... No hele, pokud jeho klasický scénář byl to, že hele, holka mi napsala na Instagram, vidím tam nějaký jistý zájem, zajedu pro ní tágem, přivezu si ji domů, hele, chvilku pofelíme, pak trošičku za to, jo, proběhne ten styk. Tak jako, jak si máš pamatovat, která z těch holek to byla? A pokud neprobíhal žádný z těch, nebo neprobíhá žádná z těch věcí, ze kterých ta holka našknula toho opata, tak jak si má pamatovat, která z těch holek se může takhle cítit? Na druhou stranu, pokud on tohle dělal pravidelně, dělal to všem holkám a zatím jsou některé, které se neozvaly, tak v tom případě zase, jak si má pamatovat toto. Já neříkám, hele, neviděl jsem žádný rozsudek, zrovna u toho opata je to takové zvláštní, jo, já nevím. Já se nechci přikládat ani na jednu stranu, chci si držet ten zlatý střed té, já nechci říkat nestrannosti, protože opata moc nemusím, ale chci si držet takový ten odstup od celé té kauzy, protože mi to přijde, že na jednu stranu by to mohlo být i docela slušně vykonstruované, což za A mě evokují tři věci v tom, proč by to mohlo být vykonstruované. Za A. Tady oni prostě, my ze vším přestaneme, my všechno toto, my všechno, bude všechno v pohodě a tak. Když nám prostě poskytne rozhovor, jo? To je úplně zvláštní věc. Za B, proč zatím na něho nebylo vznesené žádné jako řízení? To za B, jako, to už by se mělo řešit jako přinejmenším i hned. Jo? A za C, jediné, kdo se vlastně vyjádřil relevantním způsobem, tak je ta jeho bejvalka. Jo? A zase na druhou stranu, když si to tak člověk vezme, není v těch ženách jenom zášť z toho, že třeba jenom využil na to, že si s nima jednou trtknul, pak je odkopnul? To je jako to, já... Víš jak, nechceš se stavit ani na jednu stranu, je to takové jako zašmudrchané a jsem zvědavý, jak proběhne vlastně ten celý soud, jestli vůbec nějaký proběhne, protože nevím, furt se o tom mluví, mají o tom točit 400 000 videí, všechno dává na Hero Hero, ale nic se neděje. Dřív jako takhle to jako u mě fungovalo, že já jsem prostě v nějakou holku, kterou jsem si začal psát, my jsme se prostě domluvili, co, my se uvidíme. Řídit, tak taxíka, ale ty taxíka, to byl jako můj kámoš, to byl Artur, ne? No, on je volil jaký Armen, já jsem si párkrát volal, vole, a to je. To nás právě zarazilo, že první co, kdyby tohle to zkusil někdo na mě, tak já první co řeknu, vole, tak za první nevím, kdo je ta holka, a za druhý. Ale já jsem... Počkej, a za druhý nevím, o kom mluví, protože já bych nic takového nikdy neudělal, co ona tam popisuje. Jo, tak já jsem neměl jako napsaný scénář, že jo, žádný. No jasně, nás právě zarazilo, že jako ten příjem jako takový.
Mám pocit, že se mu teďka snaží vlézt do přízně ten Hvězdička. Pátřím, že jo, je to Co myslíš? Ne, to není zrovna. To není, jo. V té nahrávce, co my jsme pustili ven, to není tato holka, o který mluvíš. To je jediná, co mi sedí na ten datum. No, tak to není. Protože já jsem, oni na to koukali, moje e... Ne, jediná, co mi sedí na ten datum. Druhou věcí je, může to být konstrukt, může to být zakrývání nějakým způsobem důkazů. Nevím, ale to je taková zašmundrchaná kauza. Já nechci být ani na jedné straně. Na jednu stranu pochopím, že ty holky se můžou cítit nějakým způsobem špatně, když je využil jenom na takové jako štrejchnutí na jednu noc. A na druhou stranu, pokud to opat opravdu udělal, tak je za mě jako fakt špína. To, co tady předvádí jako Mike je pán, to je špína jako vrcholová, jo? To se nemůžeme ani jako pochybovat o tom. Vem si, že chtěl to opat bez kamer, jo? Chtěl to opat bez kamer, ale bum, je tady kamera, jako i zvuk, všechno natočené. Naběhnout někomu před barák, ukazovat, kde bydlí, ještě u takového velkého influencera, který je jako fakt známý v té republice. Další věcí, vypnout mu pojistky, jo, samozřejmě oni tvrdí, že to udělal ČES, ale tak ČES vypnul pojistky jenom v Opatově bytě, že jo, tak to se můžeme jako to. Ale tak kdo z nich vypnul to pojistky, to záleží. Byli tam 4, tuším, jeli v tom autě. Takže je to takové jako... Víš co, u toho Majka není pochyb, že to je špínák. Jo, dělá prostě, podle věci je to krysa. Co se týče té kauzy okolo Opata, tam je to takové u mě na váškách, že nechci se přiklánět ani na jednu stranu, na rozdíl od Novbyho, od Bukise, od Caesara, tady ty případy jsou zdokumentované a dokážu o nich si udělat názor na základě těch důkazů, které jsou veřejné a bum, hotovo, jo. 2 byli odsouzení, jeden to má prostě na YouTube a mám spoustu konverzací, které za mě jako šahají za hranice toho, co si může člověk dovolit. Jo, a to se ani nebavím o tom, co má třeba zrovna Caesar na svém YouTube, kdy tam prostě 14-leté buchty nechává, ať se tam otáčejí a toto. Ale nebudu to cpat do tohohle videa, na to je video na kanále, když tak se můžete podívat. Ex a moji moderátoři na to koukali na Discordu, když to vyšlo to video, uh-huh. Podle těch komentů, co jste tam dali, že jí psali, tak oni si najdou ty lidi, že jo? No. A podle toho našli tu holku. No, oni poslali 3 holky a tohle je jediná holka, se kterou jsem já spal. Tak tím pádem poslali 3 špatný holky, tohle to není. Tak ne. My ti nebudeme říkat, kdo to je a to se, jak jsi sám říkal správně ve videu, asi dozvíš, jestli to... Aha, my ti nebudeme říkat, kdo to je, my nebudeme říkat nic vůbec, hotovo. Mě by zajímalo, jako, jak se to dostane k tomu soudu, nebo respektive k tomu policejnímu řízení. Zatím nevypadá, že by se vůbec někdo někam něco dostalo. Jestli tohle opravdu není vykonstruované. Policajti budou vidět stejně jako my. Protože jako jediný Opat tam zůstal, dobré, Caesara nebudu ani řešit, to je Niemann, že to nemá obdoby, ale jako to neříkám na základě nějakých čísel, to říkám na základě toho, prostě, co dělá na tom internetu jako takovém, prostě jako 14-leté holky, prostě úplně mimo, to si nemůžeš dovolit vůbec, ale na základě toho je to takové, že víš co, že ten Opat je na takové té hranici, že dokud není odsouzený, tak se mi tomu moc nechce věřit, že to je přesně tak, jak říká Mike, na základě toho, že Mike dělá v těch videích to, co dělá. To je ten největší problém, že kdyby to prostě pousnul nějaký kanál, který je relevantní a má prostě za sebou dobrou minulost, tak bych tomu věřil. Ale největší pochybnost u toho je prostě ten Mike. A teď vemte si, že ten Mike něco udělá. Za 18 minut jsme se teprve dostali k nějakým prvním větám ohledně rozhovoru s Opatem. Jo. A uděláš takovouhle špinavost, že na tajňačku si to natočí, na tajňačku toto, vyhodí mu pojistky. Není asi žádným tajemstvím, že tím, že tam jako těch poškozených se ozvalo víc, tak my je propojíme s advokátkou, kterou zaplatíme na svoje náklady. Ty jsi tam teda říkal, jakoby asi to blbě pochopil, že já ji zastupovat podle zákona sice můžu, jelikož je poškozená, i když nejsem advokát, ale zastupovat ji nebudu, protože asi sám chápeš, že když je to holčina, tak by bylo lepší, aby zastupovala žena. Jasně, takže mám nějakou. Nejsem si jistý, jestli tohle souvisí. Myslím si, že je dobré, kdyby policejní výslech vedla žena, to ano. V takovýchhle případech, kdy se jedná o tohle a je to jako praktikováno na ženě, nebo to bylo praktikováno, tak chápu, že zvolí jako policejního, nebo jako ten výslech, že povede žena. Jo, to bych chápal. Ale to, že tě zastupuje chlap nebo ženská, tam už je to asi jedno, ty už máš stejně výslechy za sebou, všechno. A může to takové, že...
Já nevím, no, nevidím v tom moc rozdíl, ale... Představu, jaký advokát se to dáme, musím s ním promluvit, je na dovolený. To, co jsem podal... No jo, je na dovolené. Normálně, na policajti tam to potvrzení je pravý, to není levý. A jako asi... Chápete to, já... To potvrzení, co jsem dal na policajtech, je pravý, není levý. Jak to musíš ještě zdůraznit, jo? Přitom to není potřeba zdůrazňovat, prostě řeknu, že jsem udělal tohle. Hotovo. Nepotřebuješ. Tady je prostě vidět, jakou on, ten Mike má pověst, že on prostě fakt spoustu věcí falšoval. Reálně falšoval. Si se pak dozvíš, kdo to je, ale... A to se ani nebavíme o tom, že prostě nosí na hrudi nějaký vytištěný 3D odznak, že? Jako otázka je, jestli opravdu jako není někde chyba, když jako, nebo já nevím, jak vnímáš ty Hvězda. Jestli no. Jako ty víš o třech holkách, teda ty mluvíš o třech holkách a spal si s jednou z nich a řekl si jméno a to jméno to není. To mě... fakt přísám bohu, že toto jméno není. Jasný, no, opravdu to tato holka není. No přísahu Majka bych si vzal asi do takové parády, jako kdyby mi to řekla, jak, to je to samé jak s koncem Adély na internetu. No, to je takové jako... Když jsme se měli, tak jsme měli různý úvahy typu. Já ti nebudu nic vlhávat, já mám taky vole psychický problémy, taky jsem se zlečím sléčil. Oj. A je, normálně, dívejte se na to, to je klasika. Hodný a zlý policajt na výslechu. Dívejte se na to. Jeden do něho tlačí a druhý stojí rád by na jeho straně. Ty krásu, dobrá manipulace toto. Zastavnit. U tebe mám takovou představu, že jsi měl třeba i v období, kdy jsi do toho fakt jako řezal, vole. To je do té doby, tak já jsem streamoval, že jo, každý den, to se já neměl jako vůbec problém s drogou. Začalo až v roce 2021 na konci, no, když jsem měl ban na Twitchi, tak jsem nestreamoval, ale... Jo, to by to bylo kvůli nějaký ty p***ně s tím CSkem, ne? S tím malinkatým, vole. Jo, počkej. Oni se baví teďka i o tomhle, jo? No, to je, vole, úplná debilita, ale... Zase to, jak to souvisí. Jo, počkej, oni se mu snaží do toho, to byla úplná ta... Se mu snaží teďka pochlebovat. Já jsem se tam snažil nějak zmapovat, že jo, s kým jsem jako kdy co měl, ale... To si totiž člověk v ten moment, kdy ti začnou ty lidi pochlebovat, co tě jako nějakým způsobem s tebou dělají rozhovor, nebo tě chcou do něčeho přitlačit, ty si přestaneš dávat pozor. To je ten největší problém. No, to je docela dobrá manipulace, co se týče nějakého dozískávání informací. A jasně, že spoustu informací raději sdělíš lidem, ke kterým máš dobrý vztah a kladný vztah, než ten záporný. A o tom to je, že? Mě taky samozřejmě zabere nějaký čas. No dobře, a když se zeptám jako úplně blbě, tak třeba s tou Valerií, když jste měli první pohlavní styk, tak to jako nepřipadalo ti to, že to bylo jako za... Tak jak to ona popisuje? Ona u mě ještě jenom zůstávala asi, nevím, den, dva dny. Protože mi přijde, že ona se k tomu vyjadřuje jako takhle, udělal to zase někomu dalšímu stejně jako se mnou. Já jsem v tom... Já si myslím, že u Valerie to je prostě čistě z pomsty prostě. Ona mi píše vlastně, že spolu chodili rok 2021 od léta do roku 2022, než jsem odjel na Maltu. A nerozumím, že jsme se jako v době, nebylo tam, že by tam bylo nějaký fyzický napadení, ale prostě... Jasně. Jsem prostě... Nebo... No prostě se nerozešli v, jako v dobrém tom, to je docela dobře specifikované, takže by tam mohla být nějaká zášť. Jsem úplně hodný partner, ale ne jako, že bych nějak fyzicky ublížil, já jsem prostě ještě jinou frajerku. My jsme mluvili se všema těma holkama. No, prostě jí podved, tady to ještě předvedl, jako... Předvedl, no, nepředvedl, ale jako... řekl to na plnou hubu, že prostě měl ještě s Valčou, měl prostě ještě zároveň jinou babu. A jako paradoxně, jenom řeknu nějakou časovou linii. My jsme to vydali na Hero Hero. Ozvala se nám první holka, že to viděl její kámoš. A jak jsme to dali na YouTube, tak se nám ozvalo asi 8 dalších. A no, do toho nepočítám Valerii, která ty říká, že se jako mstí nebo něco. Ale jako na to mě připravil kleš, jo. Že jako že ten mi říkal, že jako se nejspíš tam přidají další holky. No počkej, a není ti divný, proč ti to kleš řekl? Nemůže to být tak, že já s ním tak jako komunikuju s někým? Na začátku si řekl, že s klešem nemáš žádné dobré vztahy, že všechno vetuje Jíra. Hele, to je prostě to je strašný člověk, ten Mike, normálně. Proč se toho nechytne někdo seriózní nebo někdo, kdo ještě nemá žádné tyty? On se toho chytne Mike, kterému já mám prostě problémy věřit nos mezi očami. Když si ti to řekli dneska někdy po druhý hodině? Jako reálně ten problém toho prvního se který by měl být nevyžádaný. Tak jak je možný, vole, že třeba minimálně 300 holek, vole, mají úplně stejný příběh, vole. No tak podle mě jako ten... Nevím, třeba, že byste jim ten příběh dali? Jakože mají říkat? To by docela dávalo smysl, že ho mají úplně stejný. A nebo může být prostě podobné ten celý akt, jo? Že prostě hele, holka si se mnou píše, jo, nějakým způsobem to nějak vypadá, tak já pro ní pošlu tágo, nebo zajedu pro ní tágem, který je můj kámoš, ona přijede, my spolu strávíme nějaký večer, nějaké to, proběhne i nějaké šmajchlování, jo, za dva dny, za den odjíždí, nazdar bazar, holka si myslela, že z toho bude něco víc a ono z toho nic víc nebylo. Druhou věcí je, že mohlo to proběhnout tak, jak ty holky vylíčily. Já se opravdu nestavím na žádnou z těch stran. To, kdyby to probíhalo opravdu tak, jak to ty holky vylíčily, tak je to špína na opata a je to špinavec opat. Kdyby ty ženské si to vymysleli a dejme tomu, že by jim ten Mike jako
zaplatil, ale co jsem slyšel, tak oni prý dostali nějaké pobyty nebo někde, když jako budou vypovídat a tak, takže to mi přijde minimálně materiální hodnota, i když ne peněžní, ale materiální hodnota jako nějaká protislužba v tom. Jo. Já teďka nevím přesně, to se ke mně dostalo jenom toto, nevím, jestli to je opravdu pravda. Ale i tak mi to prostě přijde, že víš jak, těžko se tomu věří. Ne? S tebou někam šli, vole, že s tebou nechtěli nic mít, vole, ale že ty jsi to prostě umotal tak, vole, že buď tam proběhlo nějaké k***ení nebo něco jiného, no, ale to opravdu k***ení. Podle mě ty příběhy jsou jakoby, tak 70%, si se holkama, co jsem jako něco měl, tak to bylo ten začátek, tak byl vždycky vlastně podobný, že začneš napsat na Instagramu, bylo jako já nezbalil jsem o tolik jako třeba venku, že bych třeba no, rozumím, ale já nemluvím o tom. No prostě tak tu holku zbalil, přivedl si ji domů, tam ji fiknul a holka odcházela. Podle Opatův slov. Mě to jako dost připadá, že to fakt by mohlo být i nahrané na něho. No, já ale nevím, no. Zkusím, uvidíme, jak to bude v rozsudku. O tom, jak jste se balili, jak jste se sešli, ale o tom, že ty holky říkají, že opravdu při tom prvním ti řekli, že nechtějí, vole, a ty si je prostě Tak co mám říct? Je to prostě není pravda. Ten příběh, jakoby, že to je, jak kdyby mluvili... Tak kdyby byli buď domluvený, což je málo pravděpodobný, protože každá je jako vodinu, ta ne... No, já si troufám říct, že tohle nebude úplně tak pravda, jak je to podávané. Protože když si vezmu ten scénář, jo, je tady prostě velké jméno Opat, víceméně v top 5 streamerů už nějakou dobu, jo, do toho prostě si tě pozve domů toto a najednou, když má probíhat ten styk, tak prostě všechny ty ženské, co tam s ním byly, tak řekli, že to nechcou. To mi nezní úplně jako realita, ale dobře, dejme tomu. Nebo 8 ženských, já nevím, kolik jich fiknul za to. No, to, co on fiknul jako za týden, tak já podle mě mám jako body count prostě za celý život, ale tak to je vedlejší, že jo. Každý to máme tu promiskuitu jinak. Neznají se. Já si nemyslím, že jsou domluvení. A plus další věc je, že oni si samozřejmě uvědomujou, že... Já si nemyslím, že jsou domluvení Opaté, sakra. Máš říct, že jsou určitě domluvení. My tím, že po nich chceme i osobní údaje, že je budeme navrhovat jako svědky na fízly, takže když nám řeknou jednu věc a my fízlům předáme nějaký jako data, který nám dali, a oni přijdou a řeknou druhou věc, tak budou jako za A za blky a za B jako to možná bude nějaký šíření pomluvy. Víš, tam bylo to, že ta polovina z nich je schopná ne vyložení na kameru, ale takový to natočení, kdy ona sedí zády, jsou ochotný prostě s tím mít ven, vole, protože říkají, ale jestli se těch holek ozývá víc, vole, tak se to stalo více holkám a my chceme s tím mít prostě ven, aby se to vědělo, vole. Jasně. Jo, tak mi řekni, ale řekni mi, co to je za holku, která bez jakýkoliv motivace, vole, natočit rozhovor tenhle. No já bych neřekl, že to je bez jakékoliv motivace. Tam může být motivace zášť, může tam být motivace to, že jí něco nabídnete. A i ten posraný wellness může být jako docela dobrá motivace pro někoho, kdo má třeba 16-17 roků, nemá skoro žádné peníze a z brigády jako si donese domů 4-5 tisíc měsíčně. Myslím, že to vypadá jako žádná motivace, že jo? A počkej, my jim nenabízíme peníze. No já si nemyslím ani jako, že to je peníze. Nenabízíme nic, no jako... Je mi se dostalo, že prý dostávají nějaké tyty. Nedostávají finanční hodnotu, ale nějakou protislužbu za to dostanou. Což už je zvláštní. Ale druhá věc je, co je na tom pravdy, protože lidi na internetu si toho navymýšlejí. Ale já tomu Majkovi prostě, já mám problém mu věřit. To je ten největší problém. Na já nevím, že to bylo prostě tak, že ty holky třeba si nemysleli, že to bylo, že to bude jakoby něco jednorázového, ale třeba počítali s tím, že to bude nějaký delší vztah. Tak jako může se stát, že nějaká z nich byla nezletilá, že jim bylo třeba 14, 13 nebo něco takového? A teď to normálně, dívej se, on nezareagoval tady na tohle vůbec. A smotal to úplně na něco jiného. Ten Mike. Tak to, tam si to chlapi, určitě ne. Určitě nebylo žádný 14 nebo 13. Takže jsi čistý, že žádný nebylo. Jasně, mám čistý 7. Ok, no tak jo. Když bych ti teďka přečetl nějaký pasáže z toho, co nám jako ty holky říkají, tak jako jsi čistý, že žádná z těch pasáží není pravda. No ono, tam může být, že kousek na tom pravdy, stejně jako, ne, ne teďka nevím, no, protože já, když se to není ta tý... Ty jsi mi teda potvrdil, že není. Tam ta, co jsi slyšel v tom videu, to není žádná. To se jmenuje jinak přesně. Jak tam mají ale samé takové bodyguardy, no Michael. No hele, když ti třeba řeknu, já nechci svítit mobilem, aby si Opat nemyslel, že to natáčíme, takže... Jo, ale stejně to natáčíš, jo. To je... Hele, jedna věc mě zajímá. Existuje nějaká možnost, že se někdy stalo to, že jsi s nějakou holkou psal, ona ti přestala odepisovat a ty si ukázal pak její Instagram před 5000 lidma na Twitchi a že ji jako miluješ a tohle a že ji začali bombardovat lidi? Mohlo se to stát? Absolutně nemyslím si. Věc těch holek nám to řekli. Ty jsem ukázal jejich Instagram. Jo. Jako koukám se na Instagram, třeba domy Aládia, že jo, tak, ale jako nějaký holky... Tak to zrovna to není. Z mého osobního života, že bych si tál na Instagram. Jako random holky to nejsou prostě. Ne. Nejsou to mediálně známý holky. Takže jako, mu to vyvrátil, což je docela dobrý point toho, že prostě Majkovi cokoliv vyvracet, když už ho máš takhle na rozhovoru, cokoliv tam musíš vyvracet. Ten člověk to potom dobře se stříhá, překroutí. Není to, tady ta Aládia nebo někdo. Dobře, spoustu lidí nám píše, jako, že zná kamarádky, který se jim svěřili. Ty jsme ještě nenakontaktovali, protože ono jich možná víc. Bylo mi 14. No jasně, nenakontaktovali, jasně.
Ach jo. A ty mu bylo 18 nebo 19, když mě pohlavně zneužil. Tak další, že... Jo? Tady. Já to vidím. Bylo mi 14, ty mu 18. No ale tam vlastně máme zprávy, vole, tam se dělali jiný incidenty právě světává, když jsi byl s Ivetkou. S Ivetkou, jo. No bych se musel podívat ideálně no, na galerii, my tě nevyslýcháme, jenom... My tě nevyslýcháme, no vůbec. Ale tomu se musíš razantně postavit, že to není pravda, jo. I kdyby to pravda teoreticky byla, jak by si to měl hned odmítat, ne, že se tady necháš prostě přichytit na švestkách takhle. A jestli to je pravda, tak seš prostě špínák, no. Co na to říct? Prostě jako... No a jinak ještě k tý Holakis, jo. Já jsem to viděl. On strašně skáče z tématu na tématu. K tomu. Je mi na zvracení, jako by nestačilo to, co jsi mi udělal, jak jsem u tebe byla já poprvé. Toho mi si zase to samé. Co si mohl udělat, když tam byla poprvé? Mě úplně jasně, jasný, co Valerie chce udělat, že mě už se taky včera, že obsali pár zpráv. Zrovna, byla Valerie u mě, no. Tak to tam byla u mě ségra doma a nevím, potom mi moje ségra mi dokáže... Jako když bylo to poprvé, že mi bude, no jasně, že mi bude svědčit, protože já jsem jako dřív nikam jinam nechodil, že já jsem byl jenom u sebe doma, kde jsem měl ségru. Co tam ještě možná bydlela máma. No počkej, a jak teda já jako laik, který jí osobně nezná a tebe znám osobně hodinu, vysvětlí, je mi na zvracení, jako by nestačilo, co si mi udělal, jak jsem byla... No ne, to on přiznává, no, jako, že u tebe já poprvé. Že jasný, to tím myslíš, ale to neznamená, že ona to napsala, že to je pravda automaticky. No to já jsem neřekl, že to je pravda, nebo že to tak jako někdo vnímá. Jsem neřekl, že to je pravda. Pochopit, jakože... No on to uznává, že máme pochopit to, co jsme pochopili, ale že to říká proto, aby mu blížila. Možná modus operandi jako přivízt si hodinu daleko nějakou holku. Ježišmára, zase jeho modus operandi, bože. Člověk, který je tupější než motika po zimě, nebo respektive po sezóně, tak, ne, po zimě. Ty krása tady bude... Hele, podle mě, on používá tady tyhle slova jenom, aby zněl chytře a přitom je hlupý. Holku taxíkem, tak jako ten seděl pravidelně. Protože mě napadla ještě jedna věc, jako že ona tam jako řekla docela takový podstatný detail. Se tam někdo mluví, tam mluví nějaká slečna, předpokládám, že to asi bude ta jeho sestra. Ale on ji nenechá ani domluvit. Prostě skáče do toho. Že jste spolu jeli hodinu taxíkem a ty si na ní nepromluvil a psal si s ní SMSky. Tak no, jakoby... to, jako to nebudu zapínat, že to si taky nepamatuju, že jo. Nemůžu, že si potvrzuji něco, co bylo před 4 rokama, jako to po mně můžeš chtít. Ne, to ne to, ale jako jestli se tohle dělo. Jestli těch holek měl fakt jako mnoho, což asi jo, jako když to sám přiznává, tak... Toto, tak jako pamatovat si s každou, když jsi měl každý týden jednu, to máš 50, přes 50 holek prostě ročně, tak víš co. Dělo jenom u jedné holky, nebo se to dělo u všech, tak no, zkrátka, když se... Důležité, tohle není důležité, tady tohle není důležité pro celou tu kauzu, jo? Třeba nechápu, proč se to tady rozebírá, tady je důležité, jestli byl ten styk dobrovolný s ním, jestli těm holkám bylo opravdu, jestli byly maloleté a tak, to jsou důležité věci. Tam úplně jako napřímo. Ty teda popíráš, že jako neexistuje varianta, že teď vydáme prostě rozhovor s holkou, který tehdy bylo třeba 14, ty jsi s ní spal. Neexistuje taková varianta. Ne. Nebo si třeba prostě. Ani 13. 100%. Určitě s 13 je to holkou. OK. A když nám ta holka jako, já nevím, když to řeknu, dvě ukáže občanku s datumem narození a ty lidi si dopočítají, že 2024 minus, kdy se to stalo, že jí bylo tolik a tolik, tak jako ty lidi nejsou super blbý, ne? Vlastně, tam myslím. Takže to se nemůže stát. Vlastně. Okay? Já jsem jako měl dost jakoby partnery, mi řekl jako hlavně v to období. To jo, ale to je ten příklad, který jsem ti říkal já. Já jsem měl... doprovodit. Jak to ukončím, pojďte mě doprovodit. No, přijde mi to zase za hranici. Mike Pan je prostě člověk, který je špínák a tím podrývá autoritu vlastně celého toho videa, nebo autoritu, důvěryhodnost celého toho videa. Doslova jsme tady nějakých 15-16 minut koukali na to, jak ho hantí v jeho bytě, kde mu vypínají pojistky a tak dále. No, udělejte si na to asi názor sami, já si k tomu budu vyjadřovat s nějakou rozhodností, až když uvidím ten rozsudek, protože tohle mi přijde přinejmenším shady. A jestli to opad udělal, je u mě špína, jestli to udělali ty ženské, ale jestli se nechali uplatit nějakým způsobem, tak mi to taky přijde jako špína. A záleží potom, co všechno se tady dokáže na něho jako vyštrachat a co všechno na tom je opravdu pravda, jo. Nic, mějte se krásně, uvidíme se jako dalšího videa, nebo přijďte na stream, tento týden ne. A slovíčko, abyste dostali srdíčko na tohle video, bude modus operandi. Modus operandi, pokud napíšete do komentářů, dostanete ode mě srdíčko. Mějte se krásně a čus!